slyšíte mě, neslyšíte, když tak já svezu mikrofon, co je lepší? Slyšíme. No dobré. Takže ještě jednou dobré odpoledne, vítejte na výstavě několika obrazů Jiřího Miškeříka. On jich namaloval víc, já vám to ještě potom jako přiblížím trošku. Ale vzhledem k tomu, kde se výstava koná, tak já začnu z opačného konce. Jak je uvedeno v jeho portfoliu, malíř, ilustrátor, grafik, počítačový grafik, Jiří Miškeřík, je muž, který mnoha řemesel, z nich to poslední, kterého nejvíce živí, je počítačová grafika. Začínám záměrně v tomhle prostoru s počítačovou grafikou, protože je to věc nesmírně zajímavá, zvlášť u Jirky je to věc pozoruhodná, protože ne každý malíř je dobrý grafik a ne každý grafik umí zpracovat obrázek, který namaloval nějaký malíř. On se s tím dokonce i živí, v poslední době jsou vidění na YouTube a na těch jeho stránkách některé zajímavé věci, které jsou, řekněme, nápadité, jsou zpracované řadou nových programů, jenom z těch, takových těch známějších nebo takových těch pozoruhodnějších uvedu animaci Šofér Pepík, anebo takovou velmi zajímavou zpracovanou písničku, která se jmenuje Prdislav a Prdímír. Zvlášť pro ty, kteří mají malé děti, doporučují, to se jim jako opravdu hodí. S tou počítačovou grafikou souvisí i další věci, a to je typografie. Já sám jsem před 10 lety dělal knížku o mužském sboru elickém a potřeboval jsem to doplnit nějakými obrázky, nějakou ilustrací, obálkou a podobně. A zrovna tenkrát mě přišel do cesty Jirka Miškeřík a v době, kdy právě končil svá studia, tak mě namaloval pro tuto knížku tyto věci, které já jsem potřeboval. A od té doby se na několika dalších projektech podílel a spolupracoval, ať už to byly CDčka, ať už to byly další knihy, ať už to byly nějaké ilustrace do knih a podobně. Ta věc, doufám, že bych pokračovat i nadále, protože si myslím, že i tady v téhle oblasti je ta jeho spolupráce velice přínosná, protože co se týče typografie, tak zase se vrátím k tomu, co jsem říkal. Ne každý počítačový expert rozumí typografii a přece jenom jako udělat dobrou knížku a aby byla i po té typografické stránce v pořádku, není zrovna lehká věc. Kromě těch titulů, které jsme my ve spolupráci tedy vydali, tak jsou to i tituly další. A zase taková zajímavá věc, která se ne tak často vidí, že Jiří Miškeřík si zároveň k těm věcem, které jako připravil, které udělal, píše k tomu komentář. A ten komentář je nesmírně zajímavý, protože to vlastně takový pracovní návod, takový pracovní postup, který by asi žádný slušný umělec tam dávat neměl, protože tím prozrazuje, co používá za program, co vlastně dělá, jaký písmo, jaký druh písmo, jaký řez a podobně. A tím pádem tak trošku se připravuje o jakousi takovou, řekněme, originalitu a já nevím, jestli by tady ty věci neměl pomalu ze stránek odstranit. To je věc, která se týká knížek. Abych se dostal k tomu, co my tady dneska vidíme, tak to jsou obrázky. Nebo obrazy, abych byl tedy přesnější. Ty obrazy jsou nesmírně zajímavé. Je vidět, že jsou motivovány velmi často prostředím, ze kterého pochází. Prostředím, které je velmi bohaté na lidové motivy, které je velice bohaté na takovou tu baladičnost horňácka. Prostředí, ze kterého tedy sám vyšel a které zpracovává na svých obrazech, nejenom na těch, které tady vidíte, ale těch obrazů je velká spousta. Ať už, jsou to krajiny, ať už jsou to různé jiné pokusy. A je pravdou, že je v tom i zachycen kus takového toho starého odcházejícího světa. Když se třeba podíváte a rozhodně si prohlédnete tady ten seriál o zabíjačce, tak přiznejme si, kdo z nás dneska byl na zabíjačce někdy v době nedávné. Fenomen, který dneska už mizí, který byl dřív, v každém domě, v každém popisném čísle.
byla to šance, kdy se setkávala celá rodina, kdy se si povídali, kdy se spolu tedy toho nešťastníka tedy zpracovali, rozporcovali, pohádali se u toho, vysvětlili si spoustu věcí a byl to jakýsi takový lidový nepsaný parlament, který spoustu věcí vyřešil. Dnes to není, dnes už to neexistuje. To platí o řadě dalších věcí a nám vlastně potom zbývají pouze takové ty motivy, které jsou zachycené v různých folklorních pásmech anebo tedy v programech různých skupin a folkloristů. Je to škoda a já si myslím, že právě tyto věci by měly být prezentovány. Člověk by se nad ním měl zamyslet a měl by si uvědomit, že jsou to věci, které neodmyslitelně patří jaksi k našemu životu a do té naší minulosti. Tak těm obrázkům, co ještě víc, na takovou jednu smutnou zprávu, že ty obrazy, které zde vidíte, nejsou prodejné, jak bývá takovým zvykem na výstavách. A se snad ještě jednu věc, když si dávno, když jsem s Jirkou mluvil, tak měl takové jedno velké přání, že by se rád podíval někdy do Norska nebo do Japonska. Tak kromě toho, že přeju, aby se tam ten opravdu podíval, nebyl jsi tam ještě. Na dohledné době mu přeju, aby do těch dalších let měl tedy ostrý zrak, pevnou ruku, aby se mu dařilo, abychom se setkávali stále častěji na jeho výstavách, popovídali si s ním o těch dílech, které tady vidíte, což může samozřejmě i teďka. A takže na závěr úplně poslední taková informace, je pro vás připraveno takové malé pohoštění, pokud tedy potom se dojmete nad těmi obrázky, které tady vysí, tak se můžete trošku občerstvit. A mě nezbývá, než vám popřát příjemnou zábavu a považujeme tedy výstavu za zahájenou.